Celá kauza je účelová a vymyšlená. Právě tak reagoval v dnešním pořadu k věci hradní kancléř Vratislav Mynář na trestní stíhání, kterému čelí kvůli čerpání evropských dotací pro dostavbu jeho penzionu v Osvětimanech. Státní zástupce dnes trestní stíhání jeho firmy nakonec zastavil. Ovšem stíhání Mynáře samotného pokračuje. Kancléř Mynář dostavil svůj penzion v Osvětimanech z 6milionové dotace. Stíhání jeho firmy státní zástupce nakonec zastavil. To nebylo z důvodu, že by skutek, pro který bylo zahájeno trestní stíhání, neměl znaky trestného činu, ale proto, že k tomuto jednání došlo před nabytím účinnosti zákona o trestní odpovědnosti právnických osob. Firma je tedy z kola venku. Sám Vratislav Mynář je ale trestně stíhaný i nadále. Já jsem od začátku tuhle kauzu považoval a stále považuji za smyšlenou, vymyšlenou a účelovou. Co je podle vás účelové? Minimálně podezřelé na tom je to, že do téhle té doby nikomu nevadilo. Hradní kancléř v pořadu k věci zároveň hájil Miloše Zemana coby prezidenta. Ten je ve funkci už 8 let. Mynář potvrdil, že mu prezident za jeho účast ve VIP loži na fotbalovém zápase v době pandemie odebral čtvrtletní prémie. Na své návštěvě fotbalu však nic špatného nevidí. Pane kancléři, nepřijde vám to nefér? Pane kolego, vůči kterým ostatním? Vůči těm 300 vůči lidem, kterým tam byli? Ne, vůči ostatním fanouškům. Používáte takové argumenty, vůči kterým fanouškům jsem já menší fanoušek, když chodím na Slávy od svých 17 let, mě řekněte, prosím. Vám to nepřijde třeba trapné líto, že ostatní fanoušci Slávie se nemohli účastnit osobně zápasu kvůli právě pandemii koronaviru? Pane rektore, kdyby vy jste byl opravdový fanoušek, tak víte, že tomu mužstvu pomůže jakýkoliv člověk, který na tom stadionu je. S ním mám neuvěřitelné zážitky, furt na plotě s bengálským ohněm, řádělek utržený ze řetězů, to je prostě celý vrátěz a rozhodně tyhle lidi si určitě zasloužejí být ve VIP sektoru na Slávy. Slávii čeká další důležité utkání, už za dva dny se postaví proti Glasgow Rangers. Kdo tentokrát bude pozvaný mezi VIP hosty, dozvíte se ve sportu hned po hlavních zprávách. Josef Mádle, CNN, Prima News.